No tak, holka, nebuď zlá. Poď, poď, poď. Stačí, kámo. A tam to je tvůj sen? Jasně, že jo. Tak jak to jde? Výborně. V pohodě, vážně? Jo, jo. Víš, co je šílený? Na světě jsou tyhle auta jenom 4. A já mám jediný na západní polokouli. Učinil jsem šejkovi v Abu Dhabi nabídku, kterou nemohl odmítnout. No máš i pěknou holku, jak vidím. No to si píš, prdelko. Tak pojďme. Už musíme jet. Ale řídí. Tohle? Kdepak, to ani omylem. Ne, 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 tohle ne. Tohle. To si snad děláš srný. To není možný. Jo, takže to znamená, že jsou 2 na západní polokouli, ha? Co na to řekneš, ten chytrolíne? No, a? Víš ty co? Vždycky můžeme zazářit spolu. Hoď se do galán, máme...